Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Co nějaký hezký momenty mimo zápas z Vegas máš? Něco, co tě napadne hned? Ano. Ano, mám hezký momenty a to třeba v kasínu, když jsme tam, no, to bych se tím neměl moc chlubit, protože vlastně my jsme tam přiletěli 2 týdny před zápasem a měli jsme chvilku čas, tak jsme tam se šli projít do města, tak jsme tam trošku zamačkali na matech a nějaký ty otočky. Zahrál jsem si chvilku poker, tak tady tohle, to tam byly takový hezký momenty, si myslím, no. Prošli jsme se tam pořádně, sice jsme nejeli do té pouště, jak jsem chtěl se tam podívat, protože tam jsou všude hory kolem toho města, tak tam jsme se nejeli podívat, ale za mě to bylo prostě super, já jsem se tam snažil hlavně dobře aklimatizovat, jo. Rozdechávat se, prostě zajet si nějaký těžký kardio, jako dostat se do toho maxima vypětí, to tělo, dostat do toho maxima, ale ne ho úplně přetavit. Takže a tohle se mě povedlo a zároveň si prostě zvyknout na ten vzduch, že je suchý, že prostě je tam potřeba k tomu, aby neškrábalo v krku fakt polknout prostě a přesto se prostě ignorovat tady tyhle věci. Jako kašlal bych na to i normálně, ale bylo dobrý, že prostě profesionál dělá to, že se dobře připraví na tady tyhle věci. Takže vlastně po dlouhé době aklimatizace nějaká proběhla? Ano. Takže jedině dobře to bylo? Za mě úplně, že bylo to dobrý, bylo to super. A hlavně jsem tomu tělu dal i odpočnout, hlavně fakt 2 týdny jsou takový akorát prostě, no, na ten odpočinek a zároveň udržení toho těla v maximu. Co ty tanečky před zápasem? To byla nějaká... Jaký? No, když jsi nastupoval, tak si tam měl takovej... To nebyly tanečky, já jsem prostě už byl zaplej v plným módu a to už bylo prostě, to už bylo jenom prostě, že jdu do toho a už jsem se soustředil, už jsem si zkoušel jenom komba a překroky a různé prostě varianty útoku. A myslel jsi na to, že to uděláš, nebo to bylo jenom prostě, že to vyplynulo? Ne, to bylo samo prostě nechám to takhle, ať to kouzlí prostě. Moc si nenabíjel ruku jako v předchozím zápase? Ne. Myslím si, že ne. Dělal jsem to vůbec, nebo ne? Jo, trošku, párkrát asi, ale moc ne. Jako, myslel jsi na to nějak, nebo chtěl jsi to odstranit? Nebo? Nemyslel, protože, a myslím si, že za to může i to, jak jsem celou dobu vlastně šel, teďkom celou tu půlroční přípravu, tak jsem ji zaměřoval na to, abych odstranil chyby z toho prvního zápasu a tím pádem odstranil i vůbec celkově ten přístup, se kterým jsem šel do toho prvního zápasu v UFC. A to bylo prostě fakt, no, bylo to ten způsob, se kterým jsem šel do toho prvního zápasu, jsem musel rozstřílet, odstranit, tím pádem úplně rozstřelit sám sebe. Protože prostě rozbít ten styl, který se s tím sebe samýho, kdo se s tím stotožňoval s tím stylem a začít budovat prostě něco nového. Nějaký momenty ze zápasu, ten takedown před tou gilotinou, ten byl z důvodu, že tě trefil a věděl si, že to musíš udělat radši? Ano, ten byl z důvodu, že jsem byl fakt už hodně nahulený, motal jsem se a vím, že prostě bych nestíhal tou hlavou dobře uhýbat a tak jsem prostě zvolil to, že ho vezmu na zem. Sice jsem se tam vrhl úplně jak vosel, ale jo, prostě získalo mi to ten potřebný čas, no. Pak následovala ta gilotina, kterou si tak nějak jako takticky v podstatě zvládl, ale odpočíval si tam i trošku, nebo? Jo, odpočíval jsem v té gilotině, jsem si udělal aspoň 2-3 nádechy, výdechy, abych zregeneroval a i jemu ukázal, že tam dechám v pohodě. A myslím si, že se mi zdálo, že jsi tam i komunikoval s Rohem z té gilotiny. Ano. Bylo to tak, že? Je to tak, no. Něco s trenérama řešili, jo, že dobrý. že si to mám pohlídat a oni tam na mě řvali, jako, co mám dělat, jako, že si to pohlídám. No a já jsem jako, že jo, pohodě, OK, jakože jo, tady tohleto. Že slyšíš. No. A pak tam byl ten kop z toho leže na tu hlavu, kde to vypadalo taky, že skoro padáš na něj tak trošku bez hlavy, tak tam se dělo co, jestli víš? Já jsem ho vzal na zem, protože jsem byl nahulený a
A když už jsem ho teda měl na té zemi, tak jsem se hodně nechal naholit znovu. Tou kopačkou, která byla fakt nepříjemná. A tam teda mě mrzí, že jsem prostě toho nevyužil víc, no, protože já jsem fakt měl tam nachystaný zbraně, že ho prostě tam začnu pořádně válcovat, začnu ho že ho rozstřílím prostě. Protože to dobíjení jezdím fakt dost a daří se mi to prostě jezdit. I to praní, prostě vypracit tu pozici a začít to střílet prostě. No, akorát jsem toho v tu chvíli úplně nevyužil, no, že byl jsem fakt dost, ještě jsem byl prostě, měl jsem motáka, no. A tak on byl celkem šikovný i z těch zad, takže tam i ty lokty celkem střílel v podstatě, tak nějak jako bez hlavě. Je to tak, no, jo. Takže tak. Byl tam nebezpečný, na to jsem si jaký musel dávat pozor, no, na ty lokty. Byl jsi obecně hodně pozornej, dokonce tam byly i takové výměny, že jste v podstatě nebojovali a tak nějak jste vyčkávali, ale změnil jsi, nebo máš pocit, že bylo ještě něco výrazně jinak, kromě té pozornosti v tom zápase, oproti tomu minulýmu? No, ano, nevycházel jsem tolik z té agrese vnitřní, kterou jsem v sobě držel při tom prvním zápase opravdu hodně. A tím jsem prostě chtěl rozhodovat, že si ten zápas prostě vezmu fakt silou vůle do svých rukou. A tak jsem se vsadil prostě na to udržet v sobě především ten klid a nechat ten moment, ať to samo čaruje. Hodně se ti zlepšila angličtina. Máš taky ten pocit, že už se cítíš líp v těch rozhovorech, nebo obecně jako, že se ti v tom jazyku tak nějak už přemýšlí aspoň líp? Jo, určitě, no. Určitě se mě v tom jazyce přemýšlí líp. Víc jsem se do toho uvolnil a Amerika prostě. Jde to. Loket z otočky nebo taky kopačka z otočky, to je spíš taková sranda, co se říká, když někdo nasere. Kolikrát jsi to trénoval za tu přípravu, třeba tuhle? No, ani tak netrénoval, já jsem to tam, v přípravě jsem to použil třeba 2krát. A obecně třeba za poslední roky to asi si úplně netrénoval, ne? Ne, to ne, tak já, jak říkám, já se prostě rád učím z těch videí a vidím ten pohyb, přijde mi zajímavý, tak si řeknu, proč ho nepoužít. Jo, a prostě mi to tam pak takhle vyskočí, když vidím, nebo když prostě udělám nějaký pohyb a teď to nechám plynout samo, tak se tam sama otevře další škála úderů, kopů, pohybů, různých manévrů a já si tak vyberu, ten se teď hodí nejvíc, bum, a hodím to tam, no. Takže intuice, flow v podstatě úplně ano. Takhle, jakože... Ano. Celý svět... Ale kontrolovaná. Celý svět píše o Procházkovi, cítíš už i sám, že začínáš být ten nejlepší rváč z okolí, jak jsi chtěl být mladý? Ještě ne. Jo, začínám cítit, že se dostávám mezi ty nejlepší, ale prostě vím, že můžu ukázat víc, no. A to je moje mise teďkom. Co další kroky? Co budeš teďka v následujících týdnech dělat? Tak nějak popiš, co máš v plánu. Trošku odpočívat, posilovna, tréninky, tak abych prostě se sám udržoval, nechám prostě do sebe pořádně zakomponovat i ty zážitky z toho zápasu, ať mi to prostě dá to, co má. Začít si prostě svoje tréninky různý, dokončit četbu jistých knih, který mám rozpracovaný teďkom a který prostě studuju, tak tady tyhle věci, no. Super, jaký byl pocit, když ti v rozhovoru vlastně po zápase řekli, že asi dostaneš titulovou šanci, nebo v podstatě, že to je na stole, že mu už to Dana White říkal moderátorovi? Já jsem s tím nepočítal, jakoby, i kdybych vyhrál. Proto se na to ptám v podstatě, protože to byl takový zajímavý moment. Tak jsem s tím nepočítal právě, že by mi tu šanci jako, nebo už rovnou dali, tak jsem prostě, mě to trošku zaskočilo, říkám už, takhle, brzy, no tak jo teda, tak jo. A tak jsem zvědavý, jestli tady za tímhletím si budou stát prostě za tímhletím výrokem. A jestli ano, tak já to prostě přijímám rád a půjdu do toho prostě fakt jako rád, do toho titulového zápasu, ať už to bude s kýmkoliv, no. Super. Chtěl bys teda zápasit ještě letos? Podle toho, jak se to domluví s tím oponentem, vlastně s tím vítězem duelu.
Glover Teixeira versus Blachowicz. Takže musíme počkat na září a pak se uvidí. Thank you all fans for the support and appreciate it. Watch me. Victory.